Čaute lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Agario. Ano, je to docela známá hra, hraje to už milion lidí, je to nejznámější hra asi. Píše víc. No, jelikož to rozšířilo velkou populaci, jsou na to různé blbosti, my jsme se Sárou Foxy a teda pokud vidíte Foxy, tak jsme to my. Já jsem fialová. Promiňte lidi, znova přišla ségra. A to nezabrání tomu, aby jsme natáčeli. Tady je ale expu. Tady je hustý, tak to je hustý jako. Ne úplně hustý. Jo, můžou mě sežrat. A to mají právo, že jo, Sáro? Jo. No, tahle ta hra je dost nervující, abych vám řekla. A kdo si ji zahraje, tak už v noci nebude spát a bude jí chtít hrát furt. Jako vypadá to ze začátku jako blbá kravina, myslím, že teď to zná úplně každej. Nevím, ale jako vypadá to dobře, že Sáro? Ježiši, tady je nějaký peníz. Tak, Ne, peníze. to je nějaký hacker. No vždyť jo, já ti to říkala. Hustý, já jdu za ním. Že se dobře hackři, že dávají XPčky a ty za to můžeš vlastně nazbírat. Ty si ty se děláš mě, ha. Kolik v sobě máš, já už moc. 32. A nevím, já už vidím ty XPky. Je to a něco drgat. Jenže jsou rychlejší než já. No právě, to je nejhorší. Hele, tohle. Nechytlas. Snažím tak nějak dostat, abych tam mohla pápat. Je to si 6. Oj, Já jsem 8. 8. Před tebou je 100, no tak ty 9, no úplně super, jo, drogáty. Máš být drogáty. Já jsem asi našla jsem toho hackera. Já se s tebou chci kámošit. Jsem našla toho hackera. Jo, už ho vím, kde je, tudy. A už ho vidím, Joulou. Nesežite, oni sežrali toho hackera. Já už bych vás taky moc. Jdou sem, tak já si projde. Ne! Jsou zlý. Nemá žije, oni furt jdou. A na jedno místo. To je hustý, tak tady si budu hezky XP. Tady budu normálně stát a budu se čekat až mě na XPčku, jo. To zní trochu divně, ale co se to Hrám. Jsem asi mrtvá. Já se tady XPinkám. Ale já mám 200 už. Já už 1000 něco. Se máš. Musím rozčit se na tolik částky, které umím sežrat. Ňam. Tak tady budu hezky hrát XPčky. Jo, sněd mi pomůže, že jo. Fakt. Blbej star, poctíš mě. Co? Nějaký star mi sežral. Ne, nemůžu, protože tady jeden hnusák mě sežral. No jsi sama. Hej tady. Necelo. Hej, ty máš svačinku. Ne, nemáš svačinku. Já jsem tvoje svačinka. Jasně, on mu musí pomoct. Ona jemu, že jo. Hele. Kde jsi? Já jdu za těmi XPčkami drno. Protože se nimi nažeru. Jo. Drgo. Jo, že jo. Igo. Hej, se nejsou. Můj kámoš, kterýho jsem sežrala. Jej. Tady. Thank you. Já se tam snažím za těmi XPčkami. A v jakém rohu se sejdem? No, jak vypadá, tak asi v levém horním. Tak. Tak asi, já už vím. Yes.
Já jsem teď zjistila, že jsou takové ty bodíky, drgo. Kolik v sobě máš? 11, 12, 20. 141. Neboží, já jsem jen malinká kořistka. Mě nemůžete sežrat. Já jsem malinká. Já jsem se teď rozpojila úplně na... Tím pro tamper. Takže jsem dost blbá, protože jsme se úplně No. rozpojili. Vezmi mi drnoty, protože jsem na nich viděla 200. A tady se ten drnot je divný, sežrala jsem ho. To je blbec. Ježiši, on po mně chtěl vystřelit, ale dal mi to. To je joulou, to mě nezajímáš. Ne, prosím, nesměj, já nechci. Takže jde sem. Jumbo. Tam. Lišky. Jumbo ne. Tak. No, Jumbo mě... Jaký rohu teda? Jo, já jsem se jen šla za těmi XPčky. Ha! Nesežereš, co? Ha! Netrefil. A, Ježiš, já vidím tref. Jumba a je tam srdíčko k němu. Nope. To je ten joulou, ne? Ne, to je nějaký robo. To. Černo. Ne, tak no. Tak já tam ťapu. Ty jsi tady rozčtvrtil, co? Ne, sežer mě, prosím, já nechtěla. Já tě nechtěla sežrat drnota. Půjdem za těmi Já mám XP. kámoše, jo, když tak. Hele, půjdem za těmi drnota. Půjdem za těmi XP. A tam se sejdem. Shadow. Oni jdou za ním. Já musím utíkat před tím divným Shadow. Jo, tady je. Kluk. Jak vidím, on to tady expinguje. To je kamarád, ten pomáhá všem. Těm smutným hráčům. K čemu jsi? Já s ním tady dělám ty svoje triky, který bych chtěl. Ten drnota je 7, je kvůli cheatu. Já to taky cheatnout. Já nemůžu, nevím jak, to je taky problém. Trošku více být. Hej! To nehůnus, že děláme můj expingnout, který jsem si šetřila. Jsem za něj šetřila a on je normálně. No, ještě ty joulou. Spapinkal. A já jsem dost daleko od něj. Jako je drnota, já budu za tebou. Ach jo. Mít drnotky a tam se nažeru pořádně, to bude obíd. Já budu mít obídek, tak já se uzavřu. Já mám nový druh lišky, růžovej. Já mám takový růžovo-fialový. Ha, Sirius mě nesežral. Ale často přijde Vítka na takové ty Sirius a Jumbo, protože všichni ví, že už dlouho nenatočili nic. Možná, nevím, já na ně nekoukám. Půjdou se sežral toho drnota. Takže v pravém rohu. Dobrá, v pravém rohu. Jdeš teda do pravého rohu. Co? Jdeš teda do pravého rohu? Už tam tě... Tam je moje smrt, takže bych asi... Jo, to bys chtěl, ne, nebudu se s tebou kamarádit. Jo, jdeme po ťapinkou tam. A kolik máš XP'ků? 193. 193. Ježiši, prejká dírky, YouTube. It's tvrdé. Jak to svýho kamaráda? Tady je nějaký Je docela dost velká. Kde? Já už jsem tam... Je, on tam je. Ježiši, já tady vidím nějakýho priksuta. To se ti moc nepovedlo, Siriuse. Lidi, já si tohle ukončím, jinak se tady budu nervovat celý den. Jo, to by si chtěl vidnout. Hej. Já budu tady se šívání. Tak nebudu tady se šívání. Já budu šít. A drnota. Já nechci. Drnota. Pojď za mnou. To znělo trochu divně. Co? Tak
Já jsem modrá liška, to je můj druh, to já znám, tenhle druh znám, ale tenhle expík si budu hlídat, je jen můj, takže mi ho nikdo nesežere. Tak mi, ty jsi zlej, stěl jsi mi můj expík. Ten byl můj. Jsi zlej, nemám tě ráda. Je tady ten joulou. Já to je joulou. Neměla by, jo, je první. Víš, že bude joulou kamarádka. Asi něco. Čau joulou. Jsi hroznej proking. Možná pomůžu a ty mě nic nedáš. To prohledávám. Ha, mňam, mňam. O, to joulou úplně přitahuje. Mňam, mňam, to je můj. No sežere mě. No to je normální úplně. Ta joulou. Ty ještě napáčíš. Hejo. Tak Ty čau. Karolín, no ty ještě napáčíš. Čau lidi, snad se vám líbilo tohle Agario. Já se nechám tady zabít a šusáko, že to jsou náma. Ale to je jedno. Agario, čau. Sáro. Rozluč. No čau.